Kaspersky Small Office Security. Komplexní ochrana IT pro váš podnik. Řešení Kaspersky Small Office Security je speciálně navržené pro malé firmy. Kombinuje naši oceňovanou ochranu proti malvéru s dalšími technologiemi nezbytnými k ochraně vašich peněz, identity, dobrého jména a důvěrných informací o zákaznících. Využívání dynamické cloudové databáze aktuálních i budoucích hrozeb nám umožňuje rozpoznat a blokovat malware ve vašich počítačích se systémem Windows, Mac, souborových serverech i telefonech a tabletech s Androidem. Díky antispamové technologii si udržíte otravný spam daleko od těla. Pokud navíc přijdete o počítač, nemusíte se bát o osobní nebo zákaznická data. Naše funkce šifrování souborů a složek totiž zařídí, že nebudou pro nikoho jiného čitelná. A když už přece jen dojde na nejhorší, funkce zálohování a obnovy vaše data snadno a rychle vrátí do provozu. Plus naše technologie Safe Money přidává další vrstvu ochrany. Umí totiž rozpoznat podezřelé bankovní weby a ochrání tak vaše online finanční transakce. Víme, že se potřebujete soustředit hlavně na svou firmu. Proto Kaspersky Small Office Security obsahuje jednoduchou cloudovou konzoli, která umožňuje snadné nastavení a správu i bez rozsáhlých znalostí IT. Je skutečně jednoduché ochránit vaši firmu z Kaspersky Lab. Váš podnik. Složitý provoz. Snadná ochrana. kaspersky.com/cz/moje firma.